Ahoj, tady je Radžnější, já vás srdečně zdravím a vítám vás u mini čtení. A mám tady připravené své sibyliny kartičky. Já jim tak říkám, samozřejmě se jmenují i jinak, ale mě se lépe spojuje s jejich energií, právě když je nazývám sibyliny kartičky. Podíváme se na záležitost, o které se chcete rozhodnout. Tak se na to mrkneme, co máte vědět, co máte zohlednit v té záležitosti. Ještě cítím, že mám míchat. Ještě. Dobře. Možná se máte naladit na to, co je pro vás teď důležité. Kde cítíte nějaké pnutí, kde cítíte, že byste se potřebovali vnitřně rozhodnout. Jo, že třeba jste se už kolikrát rozhodli, ale vlastně to rozhodnutí vyplynulo nějakým způsobem z vaší mysli. A vy jste to v zápětí nějakým způsobem porušili nebo nedodrželi. Takže já tady cítím takovou energii, co vám pomůže definitivně tu věc nějakým způsobem rozhodnout a pak už se držet toho rozhodnutí. Tak. Máme tady kartu společné cesty. A zároveň je tady takový poustevník v rohu a mně chodí říct, že když jste se cítili sami v nějakém vztahu, tak vám docela šlo mít ve věcech jasno, držet se nějakého svého rozhodnutí, držet se nějakého kurzu, který jste si stanovili, protože jste ho stanovili a zasvětili jste ho tomu druhému člověku. Netýkalo se to přímo vás. Chtěli jste nechat více zářit své osobní světlo. Podřídili jste se někomu. Ale v momentě, kdy se máte podřídit sami sobě, tak najednou jste na to úplně sami energeticky a nedaří se vám to udělat. Možná, že ta dotyčná osoba měla nějaký morální úhel pohledu. Tady ta plena přehozená přes kraj té loďky může představovat nějaký čistý záměr nebo morální zájem té osoby, pro kterou jste se vlastně rozhodovali a což vám přinášelo nějaké ovoce. A nemuselo jít zrovna o vztah, mohlo jít zrovna tak o nějaké přátelství, kde ovšem ta přítelkyně byla v pozici nějaké vládkyně, co znamená, nebylo to rovné přátelství. Byli jste v podřízeném postavení a to nám vysvětluje, proč jste se dokázali něčeho vzdát, pro něco se rozhodnout a proč vám to teď momentálně nefunguje, když už tam to přátelství není, nebo když už tam není ta autorita, pro kterou byste se nějakým způsobem rozdali. Ukazuje se tady na léčivý proces, který ukazuje také na nějakou meditaci. Chodí mi pod touhletou kartou, že teď už ty vaše cesty nejsou spojené, vy se jenom díváte do té minulosti a jste v procesu léčení, takže teď v té záležitosti, o které se chcete rozhodnout, nejde o to zaujmout jasné stanovisko, ale je potřeba vzít na vědomí fakt, že to může trvat ještě 8 dní, 8 měsíců, 8 roků, než se dostanete do té své vlastní síly, do té své vlastní koleje, ve které zrovna tak budete čistí sami k sobě. A také tady hraje roli osud, co znamená, že možná se po vás teď nechce, abyste byli dokonalí, abyste vládli tomu svému životu nebo abyste se podřizovali, ale naopak
vás to vlastně vede k tomu směřovat za nějakou hojností. Že možná to, v čem se rozhodujete a co vás oslabuje, vás z dlouhodobého hlediska vlastně posiluje. Vám to dává vědomí nějaké hojnosti. Jo? Že ta hojnost je právě to, co děláte a třeba čeho se chcete zbavit, protože dřív vám to fungovalo. A vy to nějakým způsobem pro sebe překládáte, že to teď není dobře. Je tady karta cest. Cest, které jsou za nějakým účelem. Cest, které jsou spojeny s tím osudem. Tedy osud vás vyšle na nějakou účelovou cestu nebo účelnou cestu. A ten účel potom nahradí tu osobu, která tam byla jako takový v uvozovkách dohled. A vy, když tam máte ten účel, tak se vám velmi lehce podaří vystoupit z toho, co teď běží vaší hlavou jako taková teorie. Jo? Takže je potřeba mít nějaký účel. Pokud ten účel sami nedokážete vymyslet, tak ten osud vám ho naplánuje. No a pak tady máme kartu nějakého hromovládce. Něco jako, že dokud neucítíte odpovědnost za tu svou situaci, dokud se na vás nesnesou hromy a blesky z hůry, tak vlastně vy nebudete mít chuť se z toho nějakým způsobem vymanit. Jako kdybyste potřebovali z hůry nějaký bič. Otázka je, je to nutné? Ano. Ne. Takže je to nutné v případě, že chcete dosáhnout toho postavení, té hojnosti a chcete tam mít čistý záměr. A není to nutné, pokud chcete žít svůj vlastní život, takový bez nějakých velkých ambicí, a kde hraje roli jakási krása, a vaše vlastní krása, vaše vlastní individualita, vaše vlastní hodnota. A chodí mi, že to, od čeho se chcete odpoutat, vám vlastně nějakým způsobem vyhovuje, dělá vám to dobře, dává vám to pocit takového vlastního života. Ale pokud byste šli za těmi svými cíly, tak vás to bude brzdit. V tomto případě byste nedošli bohatství, bylo by tam víc závazků. A chodí mi, že by tam místo toho musela přijít meditace. A ještě něco jako musím se uchránit před zlými jazyky. Protože lidi dokáží mé slabosti obrátit proti mně a já si nemůžu dovolit, když jdu touhletou cestou, abych měl jakoukoliv slabinu. Aspoň to platí o těch, kteří právě teď poslouchají toto video. Jo, nemusí to platit v žádných jiných případech, ale v tomto případě to platí. No a pokud se vlastně rozhodnete pro ten malý život, tak stejně se pak ukazuje, že vás to do nějaké odpovědnosti potlačí a vy nebudete chtít předat to, v čem ulpíváte, někomu ze svého rodu, nějakému pokračovateli. Vlastně budete muset být tím živoucím příkladem. Tady pod tou kartou mi chodí, že potřebujete nějaký ideál pro ten praktický život, někoho, kdo se dokázal pro něco rozhodnout a dokázal si zatím jít a vy tam máte mít přesvědčení, já to dokážu taky. Já dokážu jít svou cestou a dokážu se odpoutat od věcí, které mi nějakým způsobem již nevyhovují. No a když se podíváme na výsledek, v každém případě je tady vidět potřeba nějakého, řekněme, souputníka.
že někde na úrovni vaší duše je tam potřeba, aby někdo s vámi kráčel, aby vás někdo vedl, inspiroval. Zkuste si to vytvořit ve svém vnitřním světě. Zkuste si představit, že máte uvnitř někoho, kdo s vámi tou cestou jde. Abyste nebyli závislí na tom, jestli se někdo objeví zvenčí. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.